Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma Učitel ve světě sociálních sítí. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václava, a zdravím i vás, naše posluchače a sledující na YouTube. Než se pustíme do dnešního tématu, tak nám prosím řekni nějaké bezpečnostní aktuality. Tak máme tady nějaké věci. Hnedka z kraje bych možná řekl, že v průžeči chrom byly opraveny dvě závažné z zranitelnosti. A dokonce jsou tak závažní, že k ním nemáme ani žádný blížší popis. Google to sám nezveřejnil, jenom teda dal ven informaci, že jsou tu dvě označení CVE. A je potřeba je co nejdřív nainstalovat západu toho prohlížeče, protože obě dvě ty chyby jsou aktivně a je masově zneužívaný. Ty detaily se asi dozvíme až potom, co ty chyby budou opravený a rozdistribuovaný k co největšímu poštu uživatelů. Takže určitě neváhejte s aktualizací vašeho internetového prohlížeče. Nezapomeňte, že se ty brousy aktualizují sami, stačí je občas vypnout. Takže vy, co prosím, nezavíráte ty programy, necháváte jenom jako minimalizovaný liště, tak to není úplně ta nejlepší varianta. Další aktualitu, kterou tady máme, tak více než po roce, co se na Linuxu objevil Microsoftí prohlížeč Edge, založený právě na jádru od Chromia, ze kterého vlastně vzniká i Google Chrome, tak Microsoft vydal stabilní verzi Microsoft Edge pro Linux, takže teďka jsme se dočkali a my, kdo pracujeme na Linuxu, tak si konečně můžeme užívat určité vychytávky tady toho browseru, takže to je taková příjemná novinka. Další možná příjemnou novinkou by bylo i to, že vlastně v poslední době bylo zadrženo 12 lidí v rámci mezinárodní operace, kdy vlastně integrované složky, respektive presidní složky typu policie, Interpol a další, zadrželi 12 lidí, kteří vlastně dělali od roku 2019 nějaký ransomwareový útoky ty, ty útoky měly na svědomí více než 1800 obětí napříč 71 zeměma. Takže byla to opravdu jako velká akce a je velký úspěch, že se i k těm 12 lidem podařilo dostat a uvidíme se, co se podaří dostat z těch lidí. No a taková nepěkná novinka možná ode mě k závěru, že byl objevený nebo štíří se ve větším malware na Android, který mu se říká Abstract Emu. Objevil se už v 19 aplikacích, dohromady měli víc než 10 tisíc stažení a ten malware je zajímavý nechválně tím, že vlastně dokáže rootnout ten váš telefon a udržet se tam díky tomu persistenci, schovávat se a dělat ty akce, který by obyčejný malware dělat nemohl. Takže to je na něm velmi záludný. A jednu novinku tady máš dneska i ty, takže abych bych ti předal slovo. Ano, a ta souvisí právě i s dnešním tématem. Je to doslova pár dnů, kdy Instagram zprovoznil takovou užitečnou funkci, hlavně pro správce školních sítí. Už je možné na Instagram nahrávat fotografie a příspěvky z internetového prohlížeče z počítače, takže už to nemusíš dělat přes mobil, a nebo dříve se to i obcházelo nějakými dalšími softwary, tak to není nutné, má to v sobě už samotný Instagram. Pojďme už k tomu dnešnímu tématu, a to je učitel ve světě sociálních sítí. My se v příštím dílu budeme věnovat sociálním sítím pro učitele, ale ještě než na to půjdeme, tak se na tu problematiku spíš podíváme tak, co vlastně může potkat učitele a čím je ta role učitele specifická, když se pohybuje ve světě, řekněme, tradičních nebo obyčejných sociálních sítí typu Facebook třeba. Obecně, když tohle začneme řešit, tak narazíme určitě na spoustu věcí, které platí i pro jiné profese, ale přeci jenom pro ty učitele je tam pár takových specialit. Jaká rizika mohou nejčastěji potkat učitele na sociálních sítích? ty rizika na těch sockách, je jich tam jako hrozně, hrozně, moc. Já bych začal možná tím jako, si jako nejčastějším, s čím se ty učitelé můžou potkat, byť se s tou v souvislosti s tím svým tématem mluví spíš jako s žáky, než s učiteli, ale opak je pravdou. I učitelé se totiž stávají často oběťmi kyberšikany. není asi jako častý, že by se učitel stal obětí normální šikany, byť je takový případy známe, ale ta kyberšikana mezi jako od žáků směrem k učitelům je velmi častá. A ne vždycky o tom ty učitelé musí vědět protože spousta téhle kebršekany probíhá, řekněme, skrytě, kdy ty žáci se na těch sociálních sítích nebo v nějakých vlastních uzavřených skupinách e, sdílí nějaké jako posměšné věci o tom učiteli. Vznikají různé fotografie, fotomontáže, vtipný videa. Jo? Dneska máte různé takové aplikace typu Reflektor a podobně, kde vezmete něčí fotografie a umístíte je do nějakého videa, ona mu tam nahradí v obličeji Prostě. A vznikají fakt takovýhle jako pak posměšné koláže a posměšné gify a další věci na téma těch učitelů a šíří se to mezi těmi žáky. Že? jo, taková to známá situace, kdy sedíte ve třídě, žáci se s tím k vám smějou, vy netušíte proč. Tak to je věc, která se jako díky těm digitálním technologiím velmi rozmohla. A asi i ty si zaznamenal spoustu případů té listí kyberšikany v souvislosti s online výukou, kdy vlastně ten učitel si třeba nedokázal poradit s těma tým sama nebo s tím v těch začátcích. A ty žáci mu trávali hrozně vyžrat. To, o to tom jsme se už několikrát bavili. Že? Je to přesně, jak říkáš. A je tady podle mého názoru to riziko, jako je jiné nebo vyšší než u těch jiných profesí. Zkrátka je tam větší pravděpodobnost, že bude chtít učitele nějakým způsobem zesměšnit nebo napálit žák, než když třeba si v práci a bude to zkoušet na tebe tvůj stejně starý kolega. Tam máš třídu 30 dětí a ta šance je zkrátka jako vyšší. Myslím si, že za spoustou těchto příběhu, které končí opravdu někdy až špatně tragicky, tak kolikrát ani nestojí úplně na začátku nějaký zlý úmysl, ale jenom spíš nějaká snaha prostě udělat si legraci a ty děti ani nedohlídnou těch důsledků, co pak se všechno může stát. Hmm. Myslím, že tady je opravdu velice jako důležité uvědomit si, že ten učitel je přeci jen veřejně víc exponovaná profese a opravdu je potřeba zvážit, co všechno na ty sociální sítě, které jsou soukromé, nebo které používá jako soukromá osoba, tak co všechno na ty sociální sítě dává. To je, to je přesně pravda a možná bych navázal dalším bodem, co jsme se tady v té naší přípravě poznamenali, že tohle si často neuvědomují normální učitelé, a nemají úplně jako dobře oddělenou tu soukromí a práci. K tomu bych si ale něco řekl jako až za chvilinku a možná bych právě jenom takhle jako obskočil ten jeden bod a řekl bych si něco k tomu, že i když si to neuvědomují normální učitelé, tak občas se to uvědomí, ale málo kdy si to uvědomí takový ty studenti na praxi a začínající učitelé. A já tohle, to znám i ze svý, jako řekněme, uší rodiny, kde vlastně Uh, moje sestra, když nastupovala na, naš, na gymnázium, a uh, byla tam jako praktikantka tenkrát a šla tam vlastně dělat jenom nějaké jako suplování v rámci praxe a něco podobného. Tak první, co se stalo, tak ty děcka se samozřejmě komplet prolustrovaly všechny její sociální sítě. A řekněme, že to bylo jako několik let zpět, kdy ještě nebylo tak častý, že jste měli ty sociální sítě v nějakém jako soukromém režimu, jo. Takže Facebook v té době byl, řekněme, co jako veřejná nástěnka, jo, lidi byli na lidé, na líbím se podobných sítích. A první co, tak ty děcka si okamžitě tu svoji novou učitelku prolustrovali. Prostě, protože byla mladá, byla prostě jiná a věděli, že na rozdíl od starý paní učitelky, který byl 60. o Facebooku, neslyšela, jak věděli, že nová paní učitelka Facebook má a má tam hezký fotky. Jo? Takže byla jako paní učitelka byla pro ně pěkná, že jo? Taký to komplet jako prostě udělali se jako lustrace. A to je věc, se kterou ty mladší učitelé často nepočítají vůbec. Tak tohle můžu Pavle potvrdit. Uh, několik let jsem měl na starosti také pedagogické praxe, takže vím, že uh, ti studenti, hlavně teda studentky, byli často velice naivní jo, a uh, pak se nestačili divit, když šli na praxi, takže opravdu to byla jedna z prvních rád, kterou jsme jim dávali, prosím vás, uh, ještě než tam teda půjdete, tak zrevidujte, uh, jestli na tom vašem profilu nejsou nějaké třeba fotografie, které jsou, řekněme, takové dehonestující nebo nějakého lehtivějšího charakteru. A to byl teprve ten moment, kdy oni jakoby řekli, a jo, to bychom vlastně asi měli. A vím, že moc krát se stalo, když to neudělali, takže přesně, jak říkáš, ty žáci to hnedka zjistili. A ono to je strašně jako legrace, když tam nějaká pamatuju si na poslední případ, byla taková jako polonahá vlastně učitelka, jo, která tam byla před nějakým krbem, jako na, na kožešině tam prostě ležela tak, no. Byla to ohromná legrace, no, bohužel teda ta studentka s tím pak měla docela dost nepříjemností, Takže tohle je na praxe jasná věc, ale i ty začínající učitelé si tohle neuvědomují. a oni přece jenom přicházejí ve věku do té školy, kdy už ty sítě sociální už jsou s nimi jako úplně od malička a už jim tohle by třeba ani nemusí přijít, jo. Já Je ještě k tomu taková jedna věc, která přišla, bych řekl možná teďka s tou pandemickou situací. Mě docela udivuje, jak když sleduju hlavně třeba Twitter, jo? kolik tam je učitelů, kteří se jako strašně diví a říkají, tak mě tady objevili ti moji žáci a, a musím si dát pozor, a ti žáci mě začínali sledovat. Oni zkrátka ten Twitter brali jako nějakou takovou zónu, kde se ty děti jako neobjevují. Jo? A, a, a strašně se teďka tomu jako diví, že tam objevili děti. A myslím si, že to je uh, taky takový docela rozšířený nešvar, taková ta naivita, jako myslet si, že ty děti tam nepůjdou, ale, ale ty děti, i kdyby si měli ten účet na tom Twitteru založit jenom proto, aby to zkusili, tak si myslím, že to udělají. A tak ty samozřejmě můžeš někoho na Twitteru sledovat, aniž bys tam měl účet, že jo? Ten jeho účet je většinou veřejný, tak nějak, jo? A většina těch jeho příspěvků tam prostě normálně vidět, tam vidět a jeho zeď co tam předává, jo? A hle, mám s tím úplně jako stejnou zkušenost. Často náš oblíbený Daniel dočekal, prostě jako používá takovou větu, že internet je veřejný prostor. Jo? A to je prostě pravda. A on to jako opakuje rozblbnutí, protože ty lidi si to prostě neuvědomují. A prostě Akord tady v tom evidentně, jak to říkáš, tak jako je to pravda těm lidem nedochází, že cokoliv na internet dají, tak je prostě veřejný. A ty učitele, nejenom učitele, oni obecně lidi třeba na Twitteru zrovna mají pocit, že když je sleduje jejich prostě 20 followerů, ta je jejich sociální bublina, tak to nikdo jiný jako nevidí, protože ho to nezajímá. No to samozřejmě není pravda, že jo. Si každý, kdo chce, tak se ten jeho profil může prohlídnout prostě a svědci si všechno, co on tam napsal. Jo? Takže... Takže tak, no, asi určitě jako souhlas. A tím bych se možná jako bezličkou vrátil k tomu, že ty mladší učitelé si třeba neuvědomují to, že mají na svých profilech nějaké takovéhle jako fotky prostě podobného charakteru. Já jsem třeba zažil učitele, který když byl, tady byl mladý, prostě byl mu, nevím, asi 25, šel na školu a děcka někde vytáhli fotku, když ten člověk byl mladý, tak měli na Facebooku fotku jako uří jointa, jo, prostě. A tu tam měl z doby, kdy mu bylo třeba 17 let, jo, prostě nevím, 8 let stará fotka, zapomenutá, na kterou on zapomněl, že někde nějaký pár takhle vyfocenej. A samozřejmě děcka to vytáhli a hnedka z toho bylo jako průšvih, Tak to jsou taky ty věci, co se ty mladí občas neuvědomí, ale pak jsou tady i věci, co se třeba neuvědomí starý, když to řeknu blbě, nebo starší uživatelé, starší učitelé. A to je to, že oni mají jeden Facebookový profil, který používají i pro ty školní, i pro ty jako soukromí účely. Jo. Oni mají vlastně jako jednu identitu. Prostě Franta Omáčka je prostě jenom jeden a je to i učitel a je to ale i rodič a je to i myslivec a fotbalista a dobrovolný hasič a všechno tohle to jako v jednom. A všechny tyhle ty fotky a příspěvky se potkávají na jednom profilu. A třeba zrovna i ta pandemie uspíšila to, že třeba i rodiče si tě jako učitele chtěli najít na sociální sítě, protože neměli třeba jiný způsob, jak tě kontaktovat, nebo prostě se ty sociální sítě, že o to jsme se stokrát bavili, používali často jako náhražka nějakého školního informačního systému pro komunikaci s rodičema a podobně. A jako dokud jste jenom jako myslivec, tak je to dobrý. V momentě, kdy jste dobrovolný hasič a máte tam nějaký bál, kde pak máte fotku, kde prostě na konci jako objímáte hadice a už jako máte hodně upyto, a tohle, co se pak jako ukáže těm rodičům, tak to jako úplně dobrý není. A ty lidi si neuvědomují, že by si ty identity měly rozdělit. A to je možná jako taková moje rada tady k tomu tématu. Bordilte si ty identity. Mějte profesní identitu, kde budete prostě pan Mamáčka učitel a jako jiná profese tam uvedená nebude a nebudete tam dávat fotky toho, jak chodíte o víkendu střílet kachny a zase dáme tam nebudou dávat fotky toho, jak napekli vnoučatům bábovku a ty jak si u toho čvachtají, jo. A pak mějte druhou identitu a to je prostě ta vaše soukromá, tam mějte ty svý vnoučata prostě a podobně a nevíchejte je dohromady. Ideálně vůbec by neměly být propojený ty identity, měli byste se ani dát navzájem like, že se sledujete, měli by to být vlastně separátní profily. Jo? A ušetříte se tím spoustu problémů, kod s tou Na druhou stranu, Pavle, ty jsi citoval pana Dočekala, já ho taky ocituju, doufám, že přesně. On má takovou větu ještě, že soukromí na internetu neexistuje. S tím já bych se taky určitě stotožnil, protože i když říká, že třeba ty fotky z toho bálu sdílíš jenom s těmi nejbližšími, tak ale i tak pozor na to, protože prostě nikdy nevíš, co ti nejbližší můžou s těmi fotkami dělat dál. Prostě přesně, jak jsi říkal, jednou je to na internetu, tak zkrátka, jako i když je to třeba jenom mezi těmi našimi kamarády, tak nemáš jistotu. Hla, byl jsem teďka v Jižních Čechách, prostě menší město, jo, a tam se prostě všichni znají a v momentě, kdy prostě i ty na tom Facebooku třeba nejsi a někdo tě na té fotce jako vyfotí a dá tě na svůj Facebook, tak už tam prostě seš a nemusí tě někdo označovat, lidi tam prostě poznají a to se hned roznese, jo. Takže, a jak říkáš, ono to často začíná jako nevinný vtip, někdo tam dá jako hezkou fotku, je to veselý, je to hravý, chce tím někoho pobavit, ale neuvědomí se ty důsledky. Jo? A u těch učitelů to platí dvojnásob a to se tím může vrátit jako bumerang tohle. Takže tady fakt jako dvakrát měřit jednou do no. zadnou. Ještě než teda půjdeme k nějakým dalším radám, tak uh, my jsme mluvili zatím o vlastně sociálních sítích, ale uh, s tím je spojené ještě jedno riziko, ty už si to nakousl, ta komunikace s rodiči. Ono přeci na všech těch sociálních sítích se lze ještě posílat zprávy. A tyhle ty různé messengery a systémy pro posílání zpráv, tak to je taky docela velké riziko i bezpečnostní. Myslím si, že zrovna v poslední době jsme o tom také mluvili, že přicházejí různé phishingy, různé takové ty podvodné žádosti typu blagging a tak dál a ty právě přichází přes tyhle ty messengery. Tak to je taky ještě téma, které bychom měli mít na mysli, že je to opravdu jako riziková záležitost a o důvod víc si tam třeba nedávat do těch kontaktů každého. Chcete tam asi mít opravdu jenom lidi, kterým důvěřujete. Hle, určitě, ale určitě a taky je určitě dobrý mít tyhle ty, některý tyhle ty messengery prostě tak tam samozřejmě jde nastavit, aby se třeba přijímali zprávy jenom od lidí, co znáte, máte v přátelích a v ostatní vám padají do nějaký složky, ne přímo spam, ale něco jako prostě jako nedůvěryhodné nebo prostě neznámé a tak podobně, jo, typicky Instagram takhle funguje a tak dál. A to jako dokáže asi vyřešit dost problémů. V každém případě ano, jako učitelé buďte opatrní na to, jaký kontakty na sebe zveřejňujete, protože lidi jsou různý. A zažil jsem i spoustu jako rodičů, kteří pak ale bombardovali toho učitele prostě víkend, nevíkend, svátek, nesvátek. On na něj našel někde telefon, tak si ho předal, zjistil, že učitel na WhatsAppu a začal mu prostě přes WhatsAppu prostě jako bombit. Jo? On, se, on, se, použil i dřív jako termín SMS bombing, že jo? kdy vlastně třeba se jako posílali prostě různý jako zprávy, třeba 200 zpráv za den vám přišlo od nějakého uživatele něco podobného. Takovéhle věci se můžou dít i formou těch messengerů. A může to být i jednak teda zneužívání těma rodičima nebo žákama, ale může to se stát i trčem té kyberškany pomocí tady toho bombingu, že někdo prostě vás přihlásí k odběru nějakých šílených novinek. A nebo věc, která se málo vidí, že vezmete učitelovou e-mail a přihlásíte ho k odběru nějakých šílených kalendářů. A jemu začnou skákat prostě různý reklamy do kalendářů, úplně mu to přehltí kalendář. Prostě. A to úplně nechcete, to se strašně blbě zbavuje těle z těch věcí. Jo. Takže dávejte si pozor na to, co všechno o sobě sdílíte, od těch fotek až po ty kontaktní údaje. Ještě než půjdeme k takovým těm praktickým typům, tak jak by si ještě učitel měl chránit soukromí? Na co by si měl ještě dát pozor? Tak fotografie, to je jasné. Ale kamera, když, když se na fotografie, fotografie, to ta téma, který jsme třeba spolu na webinářích jako školili ty učitele hodněkrát a asi je dobrý zmínit to i tady. ale je to vlastně věc, kterou ty si často ukazoval ukazuje ukazuješ jí rád a to je rozmazávání prostě pozadí té kamery. V momentě, kdy vy jste třeba fanoušek Hryho Potra, máte za sebou prostě knihovnu, kde máte všechny díly Hryho Potra a ještě vedle plagát, a vaše děti budou chtít jako uhodnout třeba vaše heslo do nějakého školního systému, jako učitelský heslo, tak začnou logicky s dílama hry, protože je všude za váma vidí, jo, plus samozřejmě Uh, třeba moje oblíbený učitele občas jako zkoušeli to, že v rámci korony prostě byli na chatě nebo byli prostě doma, občas si ten noťaz vzali i ven, prostě, aby jako s těma dětma byli jako na vzduchu a něco podobného. Tam je pak třeba vidět číslo baráku, je tam vidět ten barák, už se to dá dohledat na mapách, oni zjistí, kde máte chatu. Jo, a když vám pak někdo obtáhne auto klíčem prostě nebo vysklí okna, tak víte proč. Jo, protože ne vždycky máte ty děti hodný, vždycky se tam jedou nějaký sídrové, co se budeme povídat. A když jim jako dáte informace o tom, jako kde bydlíte, prostě, a já nevím, jo, tyhle ty jako detaily, které si na první dobrou neuvědomíte, tak se to může obrátit také proti vám. Nehledě na to, že teď mě ještě přivedu na myšlenku, že je velice snadné, když znáš SPZ -ku toho auta, tak vlastně zjistit jako docela dost detailů o tom autu. Hmm. To jsem teďka zjišťoval, jak jsou takové ty srovnávače pojištění, jo? ty, ty povinné ručení, tak tam dáš SPZ a ono ti to vlastně jako docela dost to věcí vyjede. To je super, no, to, to robí na, na tenhle na, osind, na, na tyhle informace. No. Určitě. Ještě teda k těm záznamům z výuky určitě rozmazávat pozadí vždycky. Ale pokud teda už dáváte i nějaký záznam, kde jsou obličeje těch žáčků, tak nezapomeňte prostě rozmazat to, jde to opravdu zase velice jednoduše třeba na tom YouTube, tak rozmazat obličeje, rozmazat třeba jména, nějaké další osobní citlivé údaje, které se tam mohou objevit. Ale obecně možná bych dodal k těm záznamům z té výuky, už jsme to jako taky párkrát zmiňovali, ale toho asi není nikdy dost nedávejte nikam, prosím vás, ty linky jako veřejně, aby se na to mohl dívat každý. On, když tam pak nějaký žáček něco jako blbě řekne, jak se fakt může stát i mezi těma ostatníma spolužákama, mohou být nějaký kyberšikane. zase se může dostat do nějakých meméček a podobných věcí. Takže opravdu na tohle se jako bacha ideálně mějte v nějakém tom uzavřeném školním systému, kam se nedostane nikdo zvenku, ale jenom prostě po přihlášení. Stejně tak, i když to budete mít na takových těch jako Google Workspace a nebo Microsoft 365, tak se tam dostanou jenom ty přihlášení uživatelé. Nezdílejte ty linky ani ty soukromí prostě nebo na heslo, mějte to tadyhle v těch uzavřených jednotných vzdělávacích systémech nebo v těch interních systémech. No a hodně učitelů má taky v té své škole roli správce sítě, webmástra, stará se o sociální sítě školy. Typicky je to třeba na malotřídkách nebo na prvním stupni, kde zkrátka ta učitelka řeší tisíc věcí. A není vůbec výjimka, když třeba rovnou fotografuje třeba nějaké výrobky dětí na svém mobilu a rovnou z toho mobilu to láduje teda na nějaký třeba, já nevím, Facebook školy nebo na Instagram a tak dál. Takže hodně učitelů se ocitá i v roli těch tvůrců z pohledu správce sociálních sítí. Já bych tady možná řekl první radu k tomuhle, pokud máte třeba školní Facebook, školní Instagram nebo zkrátka jakoukoliv další sociální síť, která to umožňuje, tak je vždycky nutné, aby tam těch zprávců bylo víc. My tam klidně nějaký účet třeba ředitelé, vůbec ho nemusíte používat, ale neměl by tam být jenom ten samotný učitel. Ten by tam měl být vždycky až jako druhý správce, anebo v ideálním případě jako nějaký moderátor. Ale v každém případě by vždycky na těchto těch školních sociálních sítích mělo existovat více správcovských účtů. Ale jednoznačně. Vždycky můj bývalý šéf říkal, že musí být záloha, kdyby mi přejela tramvaj. Jo. A fakt stát se může všechno, můžou ty systémy vypadnout, můžete přijít do hesla, a nebo se může stát něco vám. Takže jednoznačně vždy více zprávců a rovnou bych doporučil jenom zprávců, ale ideálně je mít tam i tzv. moderátory. Pokud máte nějakou třeba skupinu na Facebooku, kde s dětmi jako sdílíte nějaké věci, nebo máte třeba nějaký kroužek, který tam vedete, máte nějaké takové diskuzní skupiny, fora, mějte tam moderátory, Nemusí to být ten samý člověk, co to spravuje, ale může. A, ale je lepší, když jako máte tam víc moderátorů, a třeba každý ten učitel může být moderátorem ve svý třídě. Jo? A on si tam pak může moderovat ty diskuze, hlídat si to, vyhlašovat prostě nějaký akce a další věci. Nepotřebuje k tomu vás, takže vám se jako adminovi trošku uleví tady v tom. A zároveň mu jako necháváte nějakou volnost a možnost si to tam jako dělat prostě po svém, což je určitě jako záhodno. Jo? Takže doporučuji využívat i ty funkce té moderace. Pavle, já bych tady měl možná takovou metodickou poznámku. Ono se k tomu hodně lidi brání proto, že mají pocit, že když třeba jsou správci nějaké stránky, ale přistupují k tomu školnímu Facebooku se svým soukromým jako osobním účtem, tak mají strach, že budou na tom Facebooku vystupovat vlastně svým jménem. Hmm. Ale tohle vůbec není pravda to je jenom přístup na úrovni uživatele, ale jakmile je uživatel správcem školního Facebooku, tak i hned ten systém mu tam dovolí přepnout a říká, a teď jednáte jako jménem té školy, jménem té organizace, kterou spravujete, a cokoliv tady dáte, tak jste pod tím jako podepsaný jako ta organizace a ne jako vy jako člověk. Takže to je taková nejčastější obava, s kterou se já v terénu potkávám. Hmm. A ta pak vede k tomu, že si ta škola udělá nějaký univerzální účet, a ten sdílí a sdílí jeho přihlašovací údaje, což jsem poměrně nedávno řešil situaci, kdy škola takovýhle sdílený účet měla a jeden z těch uživatelů tam změnil heslo a oni vůbec nemohli přijít na to, jako kdo to byl. Jasně, no. Hele, jo, určitě, já takovýhle situace bohužel poslední dobu řeším jako skoro každý týden, jo. lidi si mě právě, už jsem říkal možná i minule, že lidi se mě ptají, jako jak to máme řešit, když máme jako ty sdílený účty, já říkám, na to jako musíte udělat zvlášť uživatelský už ty v počítači, pak řešit nějaký univerzální, nebo jako ideálně pak mít jako rozdělený účty ještě do těch chromů a dalších věcí. Ale určitě, a možná bych na to navázal další myšlenkou, a to je, že když už teda ty školy začnou takhle třeba buď pod tím jednotným nebo i různýma účtama, ideálně samozřejmě různýma účtama na tom Facebooku a jiných sociálních sítích vystupovat, tak často to nemá jako jednotnou nějakou myšlenku. Jo? V, v, korporacích tomu říká, že to má jako corporate identity, jako korporátní identitu, kde je vlastně stanoveno, že ano, budeme používat takovýhle barvy, máme jednotný podpis, prostě budeme vystupovat tak, že se představíme jako dobrý den a uživatelé os uživatele oslovujeme křesným jménem, jo? prostě a na konci se rozloučíme jednotnou formou a zeptáme se, jestli chce ještě s něčím pomoct a tak dál. Tohle je ale rozhodně dobrá věc, byť to zní trošku jako z nějakého call tak to má svůj smysl. Ono je totiž pak hrozný, když každý ten učitel vlastně vystupuje úplně jinou formou. A pak, jako, když se vám tam těch moderátorů nebo těch účinkujících střídá víc, tak vy samozřejmě často, jako pokud mají ten jeden účet, nevíte, s kým zrovna jako mluvíte. Prostě. A jste z toho pak jako rodič nebo uživatel často zmaten, jo? Takže je dobrý, když tam ty identity mají rozdělený, každý vystupuje nějak jako za sebe, ale jednotnou formou. Není je dobrý, když vám jeden učitel vyká, druhý tyká. Jo? Protože on třeba každý má jako jiný přístup k těm rodičům a tak dále. Takže určitě je dobrý si tohle nějak jako sjednotit. To je výborná poznámka a přesně jak říkáš, ona neplatí jenom ve škole. Dřív či později ten učitel, protože klasika, většinou to dostane nějaký mladý učitel, že jo? protože ty seš mladý a šikovný a bavíte ty, ty sociální sítě, tak ti to všechno hodíme na hrb. Takže pak ten učitel zjistí, že je potřeba ještě kromě Facebooku mít Instagram a pak ještě potřeba se starat o nějaký YouTube kanál, a že by bylo fajn mít Twitter a tak dál. No a ten učitel pak už aby nedělal nic jiného, než jenom aby pořád se staral o všechny ty sociální sítě. Ale ty na to máš nějakou vychytávku. Ale vychytávek je hodně, já mám jednu, kterou já osobně třeba používám, a ta se jmenuje Buffer. Je to aplikace, která funguje tak, že vy si do ní připravíte příspěvky, výhodově, že můžete připravit jako do zásoby a, a můžete se nastavit, že buď se zveřejní najednou, nebo se budou zveřejňovat postupně v nějakém intervalu. Tohle to často používají takový ty Instagrameři, různý tyhle influenceři a další, kdy vlastně oni si třeba během jednoho dne udělají příspěvky na celý týden dopředu a každý den ráno se jim zveřejní jeden příspěvek a je to automatizovaný. Takže vy se prostě, já nevím, v neděli večer sednete, naplánujete si příspěvky, aby se to zveřejňovalo každý den třeba v 9.26 a ono se to tam prostě jako zveřejní. A nebo to můžete prostě použít k tomu, čemu to používám třeba já, a já to používám tak, že já ty příspěvky většinou jako nečasuju, ale napíšu si jeden příspěvek a nastavím si, aby se mi sdílel na Facebooku, na Twitteru i na Instagramu třeba najednou. Jo? A ono to prostě vezme a pušne to najednou na všechny ty tři sociální sítě. Jo. Takže vám to vlastně šetří to, že byste to museli psát třikrát na tři různý místa. Takže vy ten příspěvek uděláte jednou, pak se jenom zkontrolujete, jestli na těch ostatních sockách v náhledu vám tam ukazuje jaký je náhled, jestli to funguje dobře. A ten, přes ten buffer to prostě buď našedulujete, vznamená, jako naplánujete, anebo to prostě pošlete hned. Takže je to určitě dobrý pomocník a ono to umí v základu se vlastně tři sociální sítě zadarmo a zbytek pak si můžete jako zaplatit. Takže pokud těch sociálních sítí spravujete víc, tak je to k nezaplacení. <laughs> Tohle to jako opravdu. Tak to děkuji za tip a to je webová aplikace nebo nějaká na desktop? Je to, je to webová apka, má to i mobilní apku, já to používám hlavně teda jako na počítači a přes ten mobil to tak nějak jenom jako kontroluju Stejně to pak dopadne tak, že si často ty příspěvky na té sociální sítě zkontroluje, se tam jako probublaly dobře, ale jako je, je, to dobrý. Je to hrozně šetří čas a ono těch aplikací je víc. Jo. Ten buffer ber to prostě jenom jako ode mě jako typ. Každopádně se pak od toho můžete odraze dál a najít si jako jiný takovýhle nástroj na distribuci příspěvků na více sociálních sítí najednou. Tak já bych k tomu ještě přidal poslední tip nepřistupujte na tyhle ty webové aplikace a na ty sociální sítě z počítačů, kterým nevěříte, které nejsou důvěryhodné. Opravdu je to pak velký průšvih, když chytnete někde nějaký zavěrovaný počítač a přihlásíte se na něj na školní třeba Facebook, tak se můžete dostat docela dobře do problému. Takže opravdu je dobré ty sociální sítě spravovat s počítačů, kterým věříte. No a je to i dobrá rada, protože když jste na nějakém cizím počítači, tak se třeba můžete zapomenout odhlásit a průšvih je na světě. Ano, to je řešíme často a rozhodně silný hesla a dvoufaktorový ověření k těm sociálním sítím jako naprosto zásadně. Jo? To už je i důvod, vlastně, proč by ty uživatelé měly, nebo ty učitelé měli mít ty oddělené profily, protože vy nemůžete mít jeden profil a k němu mít každý jiný dvoufaktor, to prostě nejde. Jo? Takže přesně jak říkáš. Já to slovíčko buffer mám spojené s trošku jakoby něčím jiným, tak prosím tě, slovíčko týdne by klidně mohl být buffer. Co to vlastně buffer je? Jaké, jaký může mít významy? Dobře, buffer můžeme přeložit jako zásobník. Často se to používá i třeba v programování, kdy se tam používá něco jako buffer overflow, nebo přetečení zásobníku, taková hodně častá a známá programátorská chyba tady v tom případě, když jsme se o tom bavili s tou aplikací Buffer, tak tam to taky funguje jako zásobník, protože vy si můžete do zásoby vlastně připravit ty příspěvky a ono se vám ten zásobník postupně jako vypraznuje tím, jak je to za vás samozdílí ven. Takže slovíčko Buffer, se kterým se můžete setkat jako často třeba jako právě známá chybka Buffer Overflow, tak znamená zásobník. Pavle, já ti děkuji za velice praktické typy, které myslím si, že ti učitelé ocení nejenom při tom svém profesním životě na sociálních sítích, ale že to byly natolik praktické rady, že se snad hodí každému, kdo sociální sítě používá. Příště se tady zaměříme na speciální sociální sítě pro učitele. Já ti moc děkuju, loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači a diváky na YouTube. Taky děkuju, těším se moc na příště a mějte se všichni krásně. Nashledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO, na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělobýchovy a Evropská unie.